Co ty na té parvy pořád vidíš? Jo, já ti to řeknu a ty začneš pařit taky. To si nemyslím. Tady je to dneska nějaká nuda. Asi si půjdu koupit cigaretu. O hodinu později. Jsem doma. Co jsi dělal celou tu dobu? Četl jsem si noviny. Jo? A co tam píšou? Tak třeba jeden chlap dá 20 tomu, kdo pro něj vyloupí banku a dá mu ty ukradené peníze. Hele, řekni mi jeho číslo. 37 792 545. Halo? Dobrý den, já volám ohledně toho inzerátu. Chtěl bych se jenom zeptat, kam máme ty prachy přivést. To zatím není důležité. Teď k té bance. Chci, aby to byla banka u Zlatého prutu v centru Los Angeles. Ale to je v Americe? Já vím, že je to v Americe, ale teď už musím končit. Máme práci. Tak jdem. Jsi fakt dobrý. Po pár metrech sundáš pouliční lampu a sousedovi vysypeš popelnici. No co? I mistr tesař se někdy utne. To je sice pěkný, ale rychle bych vycouval, než přijdou policajti. A jsme tady. Přístav svaté Barbory. A víš, kterou lodí poplujeme? Teď se podívej, kolik jich tady je. To je asi jediný, co jim úplně přesně. Pojď za mnou. Tak to je ona. Tou poplujeme do LA. A opravdu, asi za hodinu jsme odpluli. Cesta probíhala bez problémů. Až kdysi uprostřed Atlantského oceánu jsme narazili na pozuby ozbrojené piráty. Parchanti. Po vypořádání s piráty jsme pokračovali do Los Angeles. Hned po příjezdu jsme našli banku. To by mělo být ono. Tak to jdem teda vykrást. Pracky nad hlavu. Myslel jsem obě. Ale já nemám 2 ruce. To je mi fuk, prostě jdi nahoru. Hele Tome, pohlídej, já se mezi tím zajdu pro nářadí na trezor. Spolehni se. O minutu později. Tome, povedlo se. Tak tam nestu jako tvrdý I a vem jeden z těch pytlů. Tome, už to máme za sebou. To je sice pěkný, ale radši bych rychle vypadnul, než přijedou poldové. Počkej, pšt. Slyšíš to? Franku, to jsou poldové, šlápni na to. Viděl jsi, jak jsem ho drsně dostal? Tak tady nemachruj a jeď. Poté je to opravdu divoké, jsme se vrátili s penězmi domů. Konečně je po všem. No to teda není. Jak to? Vždyť ty prachy přece musíme dát tomu chlápkovi. A jo, vlastně. Kdo to může být? Nevím. Tak já to teda vezmu. Halo? To jsem já. Máte ty prachy? Ano. Tak tedy dobrá. Sejdeme se asi za 4 hodiny na poli svaté Anešky. Ano, budu tam. Kdo to byl? To byl ten týpek s těma prachama. Chce se s náma za 4 hodiny sejít, takže mákni, ať to stihnem. Teď už jdu.
Tak kde jsou ty prachy? Tamhle vzadu. Tak dáš nám tu 20? Jo, jenom si dám ty prachy do kufru. Tak tady jí máš.